Vítáme vás na Masarykově ústavu vyšších studií Českého vysokého učení technického. Nabízíme vám studium ekonomických programů a to jak na bakaláři, tak i na magistru. Na bakaláři můžete studovat ekonomiku a management, na magistru potom projektové řízení inovací. A to vše s kvalitní jazykovou přípravou v kontaktu se zahraničními studenty a s možností výjezdu do zahraničí. A čím se budete lišit od jiných studentů ekonomických programů? Zázemím nejstarší technické univerzity v Čechách, možností absolvovat některé technické předměty a tím i pochopit nejnovější technologické trendy. A to se na trhu práce opravdu počítá. Kromě biznesu můžete na technice studovat i pedagogické obory. Má to velkou tradici tady na Masarykově ústavu. Již od roku 1964 v různých podobách nabízíme toto studium. Aktuálně máme program Specializace v pedagogice. Ten má dva studijní obory. Jeden je učitelství praktického vyučování a odborného výcviku a učitelství odborných předmětů. Obor učitelství praktického vyučování a odborného výcviku je určen pro studenty středních škol, kteří by chtěli v budoucnu se uplatnit na pozici Mistr, Odborného výcviku nebo se velmi často uplatňují ve firmách, v organizacích na pozici vzdělávatele, lektora, školitele. Druhý obor, učitelství odborných předmětů, je určen pro všechny studenty technických univerzit, kde si doplňují své pedagogické vzdělání, aby mohli učit na středních školách technické odborné předměty. V současné době připravujeme zcela novou koncepci těchto pedagogických programů. Je to v úzké spolupráci s jednotlivými fakultami. A tento nový program by měl přispět ke zkvalitnění vzdělávání technických odborníků. A to je to, o co nám všem jde. Pane kolego, ale na něco jsme zapomněli. No jo, zapomněli jsme na sport. ČVUT nabízí více než 50 různých druhů sportů. Masarykov ústav. Má výborný, skvělý florbalový tým, který letos vyhrál fakultní florbalovou ligu celorepublikové finále. Už zase vyhráli. Jak to ty kluci dělají? Jsou fakt dobrý.